Vláda se jeho řekne, jak domněnější start je to Martin Berák. Martin Berák tam je a pod ní tam je ještě 32. A 32. je to Martin Bereš. Takže Martin Berák zatím drží první pozici a má náskok. Martin Bereš je druhý. Takže Martin Berák první a teď tam se snaží pod něj dovnitř dostat ze Suskou. Jedoucí Marek Procházka. A Marek Procházka, to je jezdec, který nám postoupil. Cčka do Bčka a teď se bude snažit postoupit do Ačka. Martin Berák, velký náskok, jede si pro postup do finále a o druhý místo tam bude ještě velký souboj. Klobouk dolů, Marek Procházka nám prošel z Cčka do Bčka a z Bčka do Ačka.